Hostem Událostí komentářů je Jaroslava Jermanová, hejtmanka Středočeského kraje. Dobrý večer. Dobrý večer. Paní hejtmanko, na koho přesně kraj podal trestní oznámení kvůli zprávě o nedostatku ochranných pomůcek a proč vlastně? Trestní oznámení je směrováno zejména na ten článek, který uveřejnil právě ten otevřený dopis paní Veroniky Brožové, která pracuje u záchranky Středočeského kraje. Ten článek byl lživý, tvrdí v něm pan autor, že záchranka od kraje žádné pomůcky nedostala, že jezdí bez ochranných pomůcek a to se prostě nezakládá na pravdě. Takže to trestní oznámení mířilo na novináře, kteří vycházeli z toho otevřeného dopisu, který vám adresovala Veronika Brožová. Paní redaktorko, já bych ráda dokončila tu větu, jestli můžu. Znovu opakuji, že ten článek je, že to trestní oznámení je směrováno právě na článek. A to, že paní Veronika Brožová na autora. Je tam na článek. Celé to trestní oznámení je směrováno na ten článek, protože ten článek šířil poplašnou zprávu v době, kdy krize byla na začátku a způsobil obrovskou paniku mezi lidmi, protože nám volali a báli se volat záchranku, že budou nakaženi, byli ohroženi naši seniori. Nervozita byla obrovská a my jsme věděli na druhou stranu i po kontrole, která proběhla po tomto článku, že opravdu ty pomůcky mají. Jak paní Veronika Brožová i sama říkala, jednalo se o její pocit. Já vám klidně můžu tady ukázat tabulku, kde máte po jednotlivých dnech počty ochranných pomůcek. Paní Brožová napsala v tom otevřeném dopise, že na jejím stanovišti byl jediný respirátor a 3 balíčky ochranných pomůcek k infekčnímu pacientovi. Mluvila jste s ní o tom? Obrátila jste se na ní? Zeptala jste se jí, jestli skutečně ty ochranné pomůcky nemají? Ano, já jsem s ní hovořila, po několika výzvách se mi podařilo, v podstatě se mi podařilo se s ní setkat za přítomnosti vedení záchranné služby a také odborů, protože já jsem měla rozporuplné informace, protože paní Veronika Brožová mě doručila e-podatelnou dopis ve stejný den, kdy vyšel ten článek a já jsem to považovala za velmi alarmující a ověřovala jsem ty informace, zda jsou pravdivé, protože my jsme dostali den předtím informace zcela opačné, že vedení záchranné služby nás informovalo, že má dostatek pomůcek. Veronika Brožová přece ale nebyla jediná, kdo si stěžoval na to, že nejsou ochranné pomůcky. Byly to lékaři, byly to sestry, byly to pracovníci v domovech seniorů. Paní hejtmanko, prosím, já se omlouvám. Já bych to taky ráda dokončila. Vy mi nedáváte prostor, abych mohla dokončit větu. Já chci v tuhle chvíli říct, že jediný, kdo si stěžoval, byla paní Veronika Brožová. Není to pravda, nebyla jediná, kdo si stěžovala. Stěžovali si lékaři, stěžovali si zdravotní sestry, proč mi prosím skáčete, protože neříkáte proč pravdu. Mi prosím skáčete dokonce do řeči. I vláda přiznala, že ochranné pomůcky nejsou. Minister kultury se omlouval občanům České republiky, že není dost ochranných pomůcek v celé zemi. Tak se ptám na to. Já se omlouvám, tady je ta tabulka, kde máte přesné počty respirátorů, ochranných pomůcek, které měly dostatek ochranných pomůcek pro všechny? Vy říkáte, že Veronika Brožová byla jediná, kdo se stěžoval. To není pravda. Aby záchranáři mohli vyjet do regionu a byli chráněni. Vy jste říkala, že paní Veronika Brožová byla jediná, kdo se stěžoval. Na a já vám říkám, že to není pravda. Ano, paní Veronika Brožová byla jediná, kdo se otevřeným dopisem stěžovala. Nebyla jediná, kdo se stěžoval na to, že byl nedostatek ochranných pomůcek. My se mě ptáte na paní Veroniku Brožovou. Vy jste říkala, že byla jediná a já vám říkám, že jediná nebyla. Paní hejtmanko, předseda Středočeské Středočeského kraje. Robin Povšík označil postup kraje za politicky a morálně nepřijatelný. Paní Veronika Brožová byla jediná. Paní Veronika Brožová byla jediná, která si stěžovala otevřeným dopisem, neupozornila na to ani dovnitř svoje vedení. Nepostupovala standardně, ale já to chápu. Ten trestní oznámení opravdu směřuje na ten článek, který šířil poplašnou zprávu. A co se týče vyjádření pana předsedy Středočeské sociální demokracie, on není součástí zastupitelstva, není členem a není členem ani rady Středočeského kraje. Ale je to sociální takže demokrat, v tuhle chvíli já to partner. Respektuju, je to jeho.
a je to jeho vyjádření. Pokud byste byla zběhlá v právních věcech, tak byste věděla, že náš právní řád neumožňuje stáhnout trestní oznámení a v tuhle chvíli policie se vykonává svoji práci a já si myslím, že až svoji práci dokončí, tak nám sdělí výsledek. Já v tuhle chvíli musím říct, že opravdu si vážím práci všech záchranářů, včetně paní Veroniky Brožové, se kterou jsem hovořila. Probírali jsme tu situaci. I ona uznala, že ten způsob nebyl úplně šťastný. A trvám na tom, protože tady jsou důkazy, že opravdu naši záchranáři měli pomůcky. Takže výjížděli, byli chráněni a měli možnost... Nebyl, paní redaktorko, znova to budu opakovat do kolečka, je mi to líto. Záchranáři byli, já vám to říkám, a vy to slyšet nechcete, říkám, záchranáři byli chráněni, mohli použít ochranné pomůcky. Každá sanitka, standard, ano, od začátku. Mm-hmm. Tady máte stav 9.3. A máte tam potom stavy 12, 13, 14 až 23. V tuhle chvíli, jenom pro vaši informaci, Středočeský kraj má na skladech víc než 4 milionů kusů ochranných pomůcek. A záchranná služba... Mám tedy váš postup, připadá adekvátní té situaci? Ano, a já vám tady... Ano, protože jako šéfka krizového štábu v okamžiku, kdy je zveřejný článek, který tvrdí vyloženou nepravdu, a to je, že nejsou nijak chráněni naši záchranáři při výjezdu a že nemají kdy, že jsme je nezásobovali ochrannými pomůckami, tak mě nezbývá nic jiného, než zabránit panice, a to znamená podat trestní oznámení na ten článek, který tuto paniku šíří. Mým úkolem v krizovém stavu je chránit občany Středočeského kraje a bránit panice. Pokud tomu nezabráním, tak jsem selhala. Poslanec a hostitel opoziční ODS Martin Kupka řekl, že nejde o první případ podobného papalášského vyhrožování a zastrašování. Vašim kritikům vadí hlavně to, že si kraj došlápl na člověka nebo na informace, které se týkaly nedostatku ochranných pomůcek v době, kdy skutečně v celé České republice dost ochranných pomůcek nebylo. Ale já zpětně, vůbec se nechápu, na to díváte, paní redaktorko, zpětně, co to tady tvrdíte. Byla to chyba nebo ne? Já se mi na oznámení. Nikoho nešlápla. Já znovu opakuji, že trestní oznámení je směřováno na článek, ve kterém bylo zveřejněna citace paní Veroniky Brožové, její otevřený dopis, který já obdržela ve stejný den, takže ve který vyšel za článek. Postupem. A v tu chvíli, ano, stojíme si za tím, protože byla krizová situace a každý si musí uvědomit, a to zejména autor toho článku, že přestože vydá nějakou informaci, tak jeho povinností je nechat také reagovat druhou stranu. A přes naše opakované telefonáty celý den nebyl k dispozici, ten prostor nám nedal. A znovu opakuji, v tom článku stojí nepravdy, že nejsou nijak chráněni naši záchranáři při výjezdu. A že záchranná služba, potažmo Středočeský kraj, nezásoboval žádnými ochrannými pomůckami. Není to pravda. Dobře, vidíte to Lipmanko, tady na té tabulce. Děkuji za váš čas, a ty večer. Čísla jsou v evidenci. Já také děkuji. Hezký večer a děkuji za prostor. Na shledanou.